Já ti odhalku, počkej. Musíte ho vzít každý z jedné strany, aby nedělal. Jo, on to nějak zvládne. Děkujeme moc. Děkujeme moc. Ahoj. Ahoj, Ne. Ne. Já jsem tam u vás zapomněl tu poblásku. No jo, Já taky, on ji přinese, no. já jsem strašně rád tebe. Pozdravuj doma, ti budou nadávat, tak to špitnou. OK. Nebudou mi nadávat, určitě. No, jak řekneš, tak on to udělá. To společně. Řekni, teta to zavinila. Teta to zavinila. Ty mě tam zavřeli do sklepa a nemohl jsem ven, tak jsem musel to vypít. No, a je to. Pozor, nehoď se. Do hlavy díra. No, víš co? Jeden roky tady taky nechal. A vás ještě vyšleháme, jak jste mladá. Já jsem tady byl hrozně rád na Velikonoce. Příští rok. Love and peace. Čau. Já jsem tady ještě dřív. Hele, Čau. je to od tebe. Nazdar. Držte. Naschle.